Žije v plném zdraví. Nakonec podívejte se na něj. Vypadá na 85, určitě ne. 90. A on sám říká, když na sebe hodí ten kroj a přes rameno si hodí puklíka, tak se cítí hned o 20 let mladší. Vašku, musím tě dát za pravdu. Když se podívám ráno do zrcadla a potom, když si vemu ten kroj, tak opravdu jsem mladší o 20 let. Ale to dělá ta muzika a ten pukl a ty písničky i ty poudačky, které rád vypravím. Takže já doufám, že ještě pan Víček mě dopře, abych pár let to mohl provozovat dál. No, v úvodu bych chtěl říct, že vím, že posluchači, kteří přijedou nejenom na náš program a vůbec na Chodské slavnosti, si rádi zaspívají písničky, které znají. Proto někdo furt říká, když je to furt stejný, no jo, tak jsou tam takový ty hity, které se opakujou. A to proto, že se líbí, že jo. Tak jste mě to potvrdili, děkuju. Takže jako první písničku si zaspívám já, a to bude známá Bůl bych já to chlap. Bůl bych já to chlap, abych nechal milování. Bůl bych já to chlap, abych nechal tak, abych nechal milování, když je díče nadávání. Bůl bych já to chlap, abych nechal tak. Juhu!
jedenkrát, s hezkou dívčí pohlédět ještě jedenkrát, s hezkou dívčí spát, s hezkou dívčí pohlédět hezký holky, milovat ještě jedenkrát, s hezkou dívčí spát. Horší to měl ten dědeček, o který si jíčko mluvit. Seděl s babičkou před chalupou, víte, a tak si vzpomínali na to svý mládí, až povídá, dědek, víš, já jako mladý, já tě měl vyhlídnutou holku, to tě byla krev a mlíko, taková krásná černovlasá holka. Baba povídá, pa se jmenovala. Jak se jmenovala? Vanče Krutinová. Dědku, jeden prašivý, to jsem byla já. Když se slaví, přicházejí gratulanti. Na jeviště teď zvu dva moderátory z Horní Břízy, osvědčené moderátory Vlastimila Bursu a Jaroslava Pokorného. Pěkné odpoledne. My jsme už Toníkovi popřáli v pořadu Českého rozhlasu Plzeň, a jsme velice rádi, že mu při této příležitosti, kde nás uslyší víc diváků než z rozhlasu, můžeme popřát ještě jednou. A požádáme Toníka, aby nás dobře poslouchal, protože to naše veršované přání je v podstatě jeho životopis. Tak nás může kontrolovat. Narodil se jednou kránu, nahatej, bez povijánu, domažlický chlapeček, a měl vám holej zadeček. Nápady se rodí hravě v jeho chytré mladé hlavě. Líbí se mu nejvíce věnovat se muzice. Zkusil housle, potom tubu, otlačil si celou hubu. Když jí zhojil, a to měl kliku, tak začal hrát harmoniku. Sínochy puberta mlátí, to vám řekne každá máti. Toník celý tenhle čas tlouv do bubnů jako ďas. Dědeček vyráběl dudy a po něm to převzal strýc. Šířili po Čechách všudy tenhle nástroj z domažlic. I Toník měl velký talent pro ten lidový instrument. Tehdy potkal u všech všudy Bláhu, co měl též rád dudy. A tak v roce 55 vznikla známá kapela, která i v současné době vždycky radost udělá. Na housle otec Konrády, Bláha s Tondou Dudácí, Picard, Bayer s klarinetem, byli to super fešáci. Toníkova kariéra, Dudy, Chodská písnička, vše jistila v domácnosti jeho žena Vlastička. Vozembouch a fanfrnochy, již zmíněné dudy, bez těch Tonda nemůže bejt, tak je tahá všudy. Dobře si ho prohlédněte, že to není žádnej kmet. Letos v dubnu to oslavil 85 let. Štěstí, zdraví, dlouhá léta a teď neřeknu žádnou lež. Jeho sláva už přerostla slavnou domažlickou věž. Ať tě dudy stále ladí, po duši tě krásně hladí. Ať vozembouch v rytmu klape a srdíčko zdravě šlape. Ať fanfrnoch poprdává a muzika tě sílu dává. Ať tě sláva neomámí, to je naše velké přání. Ano. Děkuji, hoši, krásně jste to připravili, nevynechali jste nic a vzpomněli jste na to, co já už pomalu zapomínám. Ale já bych chtěl připomenout, že většina z vás ví jistě, že Vlastimil Bursa je lékařem ve fakultní nemocnici v Plzni, je to pan primář,
A proto bych teď řekl takovou doktorskou poudačku. Přišla do ordinace taková mladší divče a doktor byl zamýšlený, víte, v těch chorobopisech, ne, tak slekněte se. A říká, slíknout se? No, teď vám to říkám. A proč? No, to bych vám to asi neříkal, proč? Slekněte se. Tak se slíkla, k ní přistoupil a říkal, tak co vás bolí, co vás trápí? Mě nic netrápí, nic nebolí. Já se jenom přišla zeptat, kdy budete končit, abych vám mohla uklidit ordinaci. To byl burda. Teď jsem dostal takovou chuť na pivo, protože vím, že o pivu je ta následující písnička. A já teda nevím, jak vy, ale jestli znáte někoho jiného, kdo by zaspíval lépe písničku o pivu než náš zpěvák Vašek Švík, tak mi řekněte. Možná, že to je proto, Vašku, že máš k tomu pivu takový kladný vztah, že jo? Hlavně k tomu plzeňskému. Já děkuju. Pivíčko, ty červený, tobě já mám lásku. Pivíčko, ty červený, tobě já mám lásku. A ty do mě potečeš jako po promázku. A ty do mě potečeš jako po promázku. Že to pivo nevypiju, že to pivo vypiju, že to pivo nevypiju, že to pivo vypiju. Že ten čvánek od ten trámek na psa party rozbíju, že ten čvánek od ten trámek na psa party rozbíju. Hop! Toník, že mám taky přidat nějakou... S Toníkem spolupracujeme, teda vyhráváme od 53. roku, tak si to spočítejte, tak jsme oba dva starý už. No, ale to nevadí. Já na naši mladá léta velice rád vzpomínám a připomíná mi to jedno takové malé veršování. Toník byl švarnej dudáček a všeho mýval dost. S puklíkem, s písničkou, s legrací, všude byl vítanej host. Dívenky se na něj smály, všechny ho k sobě lákali. Jako včely kolem květu, okolo něj lítali. To ještě měl vlasy. Tak já bych mu měl popřát, ale protože tady mám syna a vnuka, tak to nechám na nich, protože oni jsou daleko vtipnější, než jsem já. Takže dva Zdeňkové, oba dva dudáci, vidíte, že dudácký komiš v naší rodině vymřel, tak Toníku dávej pozor, co ti zaspívají a završuj. Pojď sem. A musím dirigovat celý život. Všichni se ptájou, komu to hrajou, všichni se ptájou, komu to hrajou, jen se neptejte, s námi zpívejte, a to naše veršování pozor dejte, jen se neptejte, s námi zpívejte, a to naše veršování pozor dejte. Kolik je to vlastně let, co jste spatřil tenhle svět? Na dortu přibyla další svíce a zas je vám i tady tomu světu
o rok více. Přejeme vám, Toníku, stále dobrou muziku, hodnou ženu a tak dále. Všechno dobré, co na srdci máme. A co víc ještě přát? Snad hodně toho zdravíčka, k tomu soudek dobrýho plzeňskýho vychlazenýho pivíčka. Slivovičku též si dát, před dobrou muzikou si zaspívat. A navíc dovedete lidi rozesmát, a proto vás má každý rád. A my dva ze všeho nejvíce, vždyť jste Zdeňka Bláhy, tedy mého otce, mého dědy, věčná folklorní a kamarádská stálice. Přejeme ti, Toníku, abys nežil v napíku, abys klidně světem šel, přátelé vždy dobré měl, abys klidně světem šel, přátelé vždy dobré měl. Moc děkuji za krásný vinč, Zdenku. Máš šikovnýho syna i vnuka. Ještě jednoho máš vnuka, viď? Ten taky jdu dále dneska jinde. Jiný bejt nemůžou, jsou potázové prostě. Takže moc děkuju. Nej tak blbý. Přátelé, s Konrádou Dunáckou muzikou za ta dlouhá léta vystupovala, zpívala celá řada vynikajících zpěváků z celého Chocka. Někteří už bohužel zpívají v tom pěveckém nebíčku, ale já věřím, že se na nás koukají a že dávají dobrý pozor, aby to těm, kteří zpívají v současnosti, pěkně štimovalo. Začneme tedy tím, koho jste slyšeli, a k mikrofonu za chvilku přistoupí vynikající zpěvák, výborný dudák, výborný vypravěč, poudaček Vašek Švík, a s Vaškem přijde zpěvačka Konrádu Dunácké muziky Lenka Turníková. A protože dámy mají přednost, tak Lenka zaspívá jako první a bude to písnička Já se vdávat nebudu. Proč pak by tohle to říkala, když už to má dávno za sebou? To má, ale pořád na to ráda vzpomíná. A já mám někdy dojem, že nemyslí vůbec na nic jiného. To je jiná. A Lenka Turníková s Vaškem Švíkem vám potom společně zaspívají písničku Těžko je odmírí. Já bych ještě, než Lenka začne zpívat, vzpomenul na toho, na koho nesmíme nikdy zapomenout. Na Jaromíra Horáka. Představte si, že už je to 33 let, co zemřel, co on nás opustil, ale písničky jeho nás neopustily. Domažice, Supěkný městečko, Zafuky, Větřičku a další desítky písniček, který profesor Jaromír Horák s námi a s plzeňským lidovým souborem naspíval. Takže zatleskáme Jaromírovi, on nás poslouchá nahoře. Thank you.
od milí ráno stávat, ráno stávat, když začne skřivánek vyvolávat, když začne skřivánek vyvolávat. Zavolá poný prv, zvednu hlavu, zvednu hlavu, ještě si k mej milej popolehnu, ještě si k mej milej popolehnu. Zavolá po druhý, zvednu ruce, zvednu ruce, sily ty upřímná, připláčme se, sily ty upřímná, připláčme se. Zavolá po třetí, už musím jít, už musím jít, pojď ty mě má milá vyprovodit, pojď ty mě má milá vyprovodit. Antonínu Konrádiumu přišli také dva mladí zpěváčci z Domažlic. Jsou to populární bratři Hradečtí a zaspívají Blízko u Domažlic a Když jsem šel Stranova. A kdybyste je náhodou neznali ani o nich nevěděli, tak vám teď o nich něco zasvěceně poví jejich učitel, pan Vlastimil Konrády. No počkej Vlasto, já Patrika a Hinka učím jenom na dudy a na klarinet. Na zpěv učí paní učitelka Bínová. Oni jsou známí takřka od Šumavy k Tatrám, můžu říct, a já jsem jejich mamině, která tady sedí a drží jim palce dole, tak jsem jí prosil, aby napsala takový seznam, co dokázali a vyhráli za poslední dobu, ale byla toho taková spousta, že to tady nemůžu ani číst. Kluci, řekněte nám tady, pochlubte se, čeho si nejvíce vážíte z té poslední doby, co jste dokázali. Tak já začnu první. Vlastně z tutoho roku byl jsem na soutěži v Praze, byla to mezinárodní soutěž, pražský pěvec, bylo to ve Státní opeře a byl jsem druhý. Já jsem letos byl na mezinárodní soutěži Česko zpívá, probojoval jsem se do finále a získal jsem cenu diváků. Domažlic roste bosika, že je má Hančička velká nešika. Kudy chodí, tudy spí, na co přijde všecko sní, jakživ jsem neviděl, tak díče mlsní. Kudy chodí, tudy spí, na co přijde všecko sní, jakživ jsem neviděl, tak díče mlsní. Jednou šla po ránu, nesla smetánu, asi dva žejdíky ve velkým čvánu. Kdo paví, co dělala, bez pochyby, že spala, na čisté rovině se žvánem spadla. Kdo pak ví, co dělala, bez pochyby, že spala, na čisté rovině se žvánem spadla. Vám byl veliký, to byla rána, až se otřásala ta
otevřela městská brána. Hančička se hulekla, až do Bořic utekla, smetana nahoru i dolů tekla. Hančička se hulekla, až do Bořic utekla, smetana nahoru i dolů tekla. Já jsem si o tuto jablíčko řekl, že bych ho z rádostí hasl snět. Jak jsem ho sněl, celý jsem splet, navrat mě mám já mou lásku zpět. Jak jsem ho sněl, celý jsem splet, navrat mě mám já mou lásku zpět. Já bych ti ji ráda navrátila, lastovička mi s ním uletíla, uletíla do háječku, tam jí pověsila na větvičku. Uletíla do háječku, tam jí pověsila na větvičku. Se jmenovala jinak. On říká, když jsem chodil za Mandou, ta se jmenovala Vlastička. A před ní už nevím, jaký to byl. Takže já vám teď zaspívám o té Mandě. Jsem po rohu Mandy, bych spad do jámy, po hůlom četí. Jsem půl os, který bych půl vobudí, půl bych snad zabitý, půl bych si pro Mandu urazil nos. A holaratatita, holaratati, holaratatita, holaratati, holaratatita, holaratati, holaritititio. Jsem šel od Mandy, u kopcem o štandlí, to bylo mi šesí, že jsem bůl bos. Hej bych bůl vobudý, bůl bych snad zabitý, bůl bych si o štandlí urazil nos. A holaratatita, holaratati, holaratatita, holaratati, holaratatita, holaratati, holaratatiti, jo. To jsou Mandy, že já. Dobrý.
pan doktor Burza se svojí sestřičkou. Tak já, když jsem připravoval tady ten pořad, který je věnovaný výročí mýmu otci, tak jsem si lámal hlavu, co bychom tady mu speciálního zahráli. A já, on mi to trošinku ulehčil, protože taky trošku komponuje a napsal polku, která se jmenuje 85. Tak tomu teď zahrajeme a ty, tati, dobře poslouchej, co si vlastně napsal. A se pro jistotu k vám přidám. Dudáckou muzikou zpívá i Toníkovo dcera Ivanka Červená, tak jsem zvědav, co jste si pro dnešek, pro tu gratulaci připravili. Tak já bych jenom řekla, že to bude písnička o tom, že život se dá prožít v každém věku s radostí a s chutí. A myslím si, že tati je toho příkladem a já mu přeju, ať ten život, který prožívá s radostí a s chutí, že ještě hodně dlouho si spolu takhle můžeme spolu zpívat. Kdo se to harcuje, dědeček s babičkou tancuje. Lou, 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 ty pěkně tancujou. Lou, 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 ty tancujou. La, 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 la. Lou, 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 ty pěkně tancujou. Lou, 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 ty tancujou. Já pořád, kdo se to otáčí, dědeček s babičkou skotačí. Lou, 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 ty pěkně tancujou. Lou, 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 ty tancujou. La, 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 ty tancujou. Se potkali dvě sousedky, víte, a ta jedna povídá, čověče, co pa ten tvůj starý, on se zblázní na starý kolena, on se tak potápěšom, nebo co pa je? Jo, pa to myslíš, no to vidím, nějaký třetí den se potápí v koloveckém rýmíku.
A to je úplně jinak. Prosím tě, tu jak byly ty hice, tak říkal, že se půjde ošpouknout do rybníku a viděl tam to již na břehu takový mladý kočky, tak se chtěl blbec ukázat, ne? Vypadly mu třetí zuby a teď tě hledá doteď. Hezky to tátovi připni, aby mu to neulítlo. Neulítlo. Tak. Ještě zpíváme. Vy ještě zpíváte? Ještě jednu přidáme. Jo, ještě jo, když to dovolíš. To nebo scénáři, to si přidali. Já vím, no, že se to tak líbí. Ty Honzičku pij, a jen se nebo pij. Ty Honzičku pij, a jen se nebo pij. Ty Honzičku pomaličku, máme malou stodoličku. Ty Honzičku pij, a jen se nebo pij. Huša, huša, huš, a Honzíček je muž. Huša, huša, huš, a Honzíček je muž. Mariánka je jeho žena, přikrývá ho peřinama. Huša, huša, huš, a Honzíček je muž. Moderátory musím drobek brzdit, protože já bych chtěl říct ještě jednu poudečku, která se k tomu Vožralkovi stahuje. Přišel za doktorem a říká, pane doktor, mě vám poslední dobou je nějak špatně, ruce se mě třesou, nohy mě bolí, hlava mě bolí, prostě jsem nějaký celý kvandy. Toho prohlídl a říká, hele Kube, já ti něco řeknu. Vyprni se na ty štamperle a zapousni se radši do jablíčka. Říká, doktore, vy jste se zbláznil, co pak můžu sníst 15-20 jablek za den? Toníku, nechceš ještě dát o té babičce, jak to přišla s tou dcerou, tomu panu doktorovi? Tu si mi říkal. Ježíš, Vlasíku, ty jsi mě překvapil, protože já ji nemám připravenou. Co vyšetřoval pan doktor babičce? Na to zvládnu, no. Tak přišla doktorovi Burzovi, přišla dcera s babičkou, vyprovodila babičku, babička si netroufala sama jí, taky to, tak jí Vlasík povídá, slekněte se. A on říká, proč? No říkám vám, slekněte se. A já nevím, ale proč, protože já vedu babičku k vám. A takhle, to já nevěděl. Tak babičko, otevřete ústa a vyprázdněte jazyk. Posunutí doktoři. To byl ze současného zdravotnictví. Tak, Doníku, teď ale už vážně, protože my víme, že nejen účinkujou v tomto pořadu tvoje děti, to znamená Ivana, se kterou si zpívala, Vlastí, který k tomu skvěle doprovází klarinet, ale víme, že tu lásku k folkloru a k té chodské muzice převzali i tvoje vnoučata. Takže si myslíme, že bychom měli teďko pozvat k mikrofonům aspoň ta vnoučata, která se mohou z časových důvodů dnešního pořadu zúčastnit. A kteří to budou teda? No, Vlasíku, připravil to můj syn tak, že to bude po rudácku, čili by si představoval ty jednotlivé tři vnuky. To můžem? Jo. Tak se. Jo? Takže můžeme začít. Tak první dudačka, která přichází, je dudačka, je to Pavlína Konrádiová. Dneska už není Konrádiová, protože už se provdala. A je to vlastně dcera Vlastíka Konrádiho. Zatleskáme jí. Druhej přijde syn Ivany Červené, Martin. A do třetice všeho dobrého přichází Ondřej, další dudák, syn Vlastíka Konrádiho. Thank you.
bychom ti tímto, dědo, chtěli dát poctu. Já dědovi přeju, až je na chatě, aby mu tam svítilo sluníčko. Sice podle mě není štěstí a zdraví nikdy dost, ale to sluníčko někdo taky popřát musí. Tak já taky, dědo, ať ti to takhle dlouho hraje ještě dlouho a vždycky si s tebou rád zarudám. To, když se u Konrádiu sejdete, hukot, to si nedovedete představit. A těch knedlíků, co to stojí. V dubnu, kdy Toník oslavil tu 85, přišli gratulovat také zpěváci Sklenčí a Postřekova samozřejmě. Sklenčí to byli Jana Hojdová a Marie Frejová, známé zpěvačky, krátce sestry Kuželkovi. Tak a děvčata už tady máme a já se zeptám na jednu věc. Já jsem se dozvěděl, že písničku, kterou jste si pro nás připravili, složil Vladimír Bajer, že to je prostě kompletně práce Vlády Bajera, dlouholetého klarinetisty kapely. Tak, to je úplná pravda. Ta písnička se jmenuje Ty klenecký chlapci jsou a Vladimír Bajer napsal text i muziku. On vždycky psal muziku, to je jasný, ale tady u té písničky napsal i text. A když ho budete pozorně poslouchat, tak poznáte, jaký byli. Je to o klenických zpěvácích Albertu Švecovi a Oldovi Heindlovi. A tomu se říkalo Hoblík, když to tam uslyšíte, tak je to on. Tak se do toho puste. Ty klenečký chlapci jsou, z muziky se rád kůžu. Když jim popel zapečí, oni si zde poskočí, až mají hlavu mokru. Až mají hlavu mokru. Švecu cvíkvíce, má roztrhá vnitříce, punčovský zapražený, předu za to díravý, to od samýho tance, to od samýho tance. Si dělá, co chce. Tak, další gratulanti budou také dva. Oba dva jsou Toníci a jsou z Podstřekova, je to táta a syn. Bude to složitý, protože dva Toníci přijdou zaspívat jednomu Toníkovi, jednu
krásnou chodskou písničku Zahrajte mě nahoru. Zkoušeli jsme ve čtvrtek tuhle ten program. On to přece nejde udělat na blind, čo? Nahoře penzionu. A myslím, že Vlasta nebo někdo řekl, že nám přinesou pivo, že to paní ředitelka slíbila. No a ve čtvrtině programu přinesli k nám, přinesli 3 flaškový piva otevřený, na druhou stranu taky 3, taky otevřený, potom nějaký limonády. No a já tam stál opřenej v hotel Piano, kde byly ty piva otevřený, nadechl jsem se, no musel jsem se napít. No a tak jsem, jak pak se máme rozdělit, když nás tam bylo nějaký 6 na ty 3 flašky. Tak jsem řekl, no náhodou něco po mně chytne, to nemůžu zase z hygienických důvodů, já to dopiju. A povídal jsem Jardovi, hele, já to dopil a měli jsme se rozdělit, tak tobě dám flašku. A on se zasmál a povídá, to jsi hodnej, já tu mám auto, aspoň budu mít 3 koruny. Bylo vzpomenuto Vladimíra Bajera, já bych chtěl vzpomenout na něj, byl to líder naší kapely, většinu úprav a skladeb byly od Vladimíra Bajera a výborný k němu byl taky samozřejmě František Pickhardt, na kterého taky nemůžu zapomenout, ale tím bych taky představil hráče v naší kapele, který ho nahradili, oba dva nahradili teda, je to Roman Kás na esklarnet, zatleskáme mu. Můj syn na beklarnet, vedoucí kapely. Vaška Švíka už jsme představili, Zdeňka Báhu u basy. A na housličky hraje učitel hudby Jaroslav Lucák. Já bych ještě, když byste dovolili, chtěl, už jsem jí popřál, je tady nějaká Alenka, nebudu říkat dál, jak se jmenuje, ale ta mě požádala o jednu poudačku, kterou mám říct, tak já jí Alenko pro tebe řeknu. Dědeček povídá svému vnoučkovi, hele, ty jsi takový šikovný chlapec, ty by si pro mě jako pro dědu mohl něco udělat. Hrát, dědo, to víš, že jo, co pak si potřeboval. Tatínek má v ložnici, v tom stolečku noční, víš, v šuplíčku, takový ty modrý pilulky. Kdyby si jednu tu modrou pilulku vzal a dal jí pod hrneček na okno, tak ráno tam budeš mít ode mě 100. Hrát, dědo, to víš, že jo. Tak ráno hnal vnouček se pojel pod hrneček, ale ona tam nebyla 100, ale byla tam 500. Tak hnal zpátky za dědou, dědo, pojď, jsi se spletl, když si říkal, že tam bude 100, je tam 500. Já dal 100, babi 4 přidala. A když už jsme v těch zádebnostech, tak baba leží v posteli, víte, a dědek tam něco krají. Říká, dědku, co to tam krajíš, prosím tě, ty, tu modrou pilulku, šmorja, pano, to se jí celá. Já vím, ale já tě chci rád jenom pusu na dobrou noc. Takže, přátelé, není vám horko?
Určitě není, že jo. Včera zima, dneska horko, ale teď se teprve budete moc ohřát, protože, jak Toník v úvodu říkal, vy jako diváci, kteří sem přijdete, tak předpokládáme, že se vždycky těšíte, že si můžete s touto kapelou zaspívat nějaký ty oblíbený chodský písničky. A teď právě je připravená taková směska, která vám to umožní. My doufáme, že v té směsce, kterou vám naší sníček. Forte budou zpívat ty, co jsou ve stínu, a piano ty, co sedí na sluníčku. A ty svatý Vatřešku, stojíš na pěkným kopečku a vycházejí pany z tebe jako andělové z nebe. Vycházejí pany z tebe jako andělové z nebe. První vyšla celá bílá a ta druhá jen se skrýla a ta ještě hezčí, to byla nás nejmilejší. A ta třetí, ještě hezčí, to byla nás nejmilejší. Když jsem šel od doma žlic, nesl jsem kutnu kvasnic, drobec jsem prodával, drobec jsem rozdával, sám jsem si nenechal nic. Drobec jsem prodával, drobec jsem rozdával, sám jsem si nenechal nic. Bye.
žádná, žádná, že je má kapříčka prázdná, prázdná, ne ze mě pálinka, žádná, žádná, že je má kapsa prázdná. Jáne, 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 to ty jsou vlastní, če a boty, jáne, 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 to ty jsou vlastní, je. Souvlas mi botičky, dávlas mi hubičky, jáne, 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 to ty souvlas mi je. Až půjdu z hospody k domě, k domě, naplní kapsičky, bově, bově. Až půjdu z hospody k domě, naplní kapsi bově. Ale jáne, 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 to ty souvlas mi če a boty, jáne, jáne. Děvče už více, haldom, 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 dom, bez těch kapsů přinese, haldom, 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 dom, podneseš jí kováři, haldom, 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 dom, od těch kapsů přiváří, haldom, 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 dom. Který nám připomněl 85. narozeniny nestárnoucího Toníka Konrádyho, je u konce. A nám nezbývá nic jiného, než popřát našemu oslavenci, panu Antonínu Konrádymu, aby se i do těch dalších let dožil v dobrém, plném zdraví, aby vám tady ještě dlouho hrál a zpíval, rozdával tu muziku, kterou má tak rád. A abychom se i my ve zdraví tady na chodských slavnostech ještě dlouho setkávali. Zpívákům, muzikantům, kolegům, ale taky technikům a pracovníkům Městského kulturního střediska, také našim dvou osvědčeným moderátorům Vlastovi Bruzovi a Jardovi Pokornýmu.
a také tanečnicím ze souboru Úsměv. Myslím si, že všichni přispěli k tomu zdařilému programu a obohatili ho. Ale komu taky musím poděkovat, tak hlavně mému otci, a to nejenom za to dnešní odpoledne, ale i za to, že s ním mohu už 45 let vystupovat na chodských slavnostech. Děkuji. Vážení diváci, já bych vás teď chtěl poprosit, jistě nám dovolíte, aby jsme zopakovali ještě jednou poslední sloku našeho veršování a tím bychom vlastně vaším jménem popřáli Toníkovi Konrádimu. Dovolíte nám to? Ať tě dudy stále ladí, po duši tě krásně hladí. Ať vozem bouch v rytmu šlape a srdíčko dobře klape. Ať fanfrnoch poprdává a muzika tě sílu dává. A ať ho sláva neomámí. To je nás všech velké přání. Slovo tohoto pořadu patří autorovi a jubilantovi panu Antonínu Konrádiovi. Děkuju, připravili jste mě krásný překvapení. A vy taky, protože je tady zase nazděno, jak se říká na Chocku. A děkuji všem, že jste zpívali s náma taky, proto jsme vybrali tyhle ty písničky na závěr a jsme rádi, že jste se k nám přidali. Takže děkuju všem za vše. Ta písnička, tak zpívali teď, víte, nakonec, tam měl by, aby nám to vždycky, jako nám všem, to šlo vždycky dobře. Čili já vám taky všem přeju hodně zdraví a abyste nedopadli jako ty dvě babičky a byli na tom Klenecký hřbitově, můžu jí říct, to je taková z černého humoru. Na Kleneckým hřbitově zalívali hroby babičky svým dědouškům a vzpomínali, co tak pěkně s nima prožili. Až ta jedna povídá, Hanče, kolik po tě vůbec let? Manka povídá, no, mě, Hanče povídá, mě nějakých 75, já už to holka ani nepočítám. A kolik po je tobě? Mně se holka ani neptej. Mně už bude 99. 99? No to už, aby si nechodila se hřbitova domů. Jestli je tady nějaká 99 letá, dostane ode mě CDčko, ať se přihlásí. Takže ještě jednou moc děkuju a dáme si ještě poslední písničku a to je ta, já se vždycky ohlídám. To už byla, modál Senderek, sklerotik. Takže v Nebolickým hudu.